migrační krizi na evropské úrovni by bylo jednoduché zabránit, ale nechce se to. Komu to slouží? Prostě není možné tady těm pašerákům vycházet vstříc. To je jako podle mě jediná cesta, jak tomu zabránit jako z naší úrovně, prostě chránit si tu svoji zemi. Martin Pecina je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Martin Pecina je například bývalý ministr vnitra v Rusnokově vládě, připomenu, dnes podnikatel, ale nově také expert SPD pro bezpečnost. A aby ne, když máte tu zkušenost z toho vnitra, ale na úvod řekněte, pane Pecino, vracíte se do politiky? Ne, do politiky se nevracím. Pan Fiala z SPD mě požádal, jestli bych nebyl ochoten nějak artikulovat názory své v dresu SPD, čili jako SPD. A já jsem mu řekl, že ano, nebudu nikam kandidovat určitě, ale já jsem mu řekl, že ano, protože bych hrozně rád přispěl k tomu, aby to, co se dneska děje, skončilo. Jako expert SPD na bezpečnost, pane Pecino, je naše země aktuálně bezpečná? No, zatím to vypadá, že ještě ano. To, co se na nás chystá, to znamená ten pakt, který byl snad odsouhlašen ministrem vnitra, by pro Českou republiku byl katastrofou i z hlediska bezpečnostního. 20 000 migrantů ročně není žádná legrace. No, ono už se o tom mluví nějakou dobu, o té migrační krizi, o tom, co by bylo, kdyby sem přišli migranti, ale jak to tak vypadá, oni sem nechtějí. Když tady nebudou, tak bude snad všechno v pořádku, ale víte, ono i to Německo se jednou zasytí, ta Francie se jednou zasytí, no a ti lidé chodí přes Slovensko, přes nás. Dneska teda bývalá slovenská vláda jim vydávala ty papíry, které vlastně každého opravňují, aby je vyhostili zpátky na Slovensko, což byl zajímavý krok, takový Slovensko poškozující, ale za pana Fica to určitě skončí. To znamená, potom my budeme jedna z těch zemí, přes kterou oni půjdou a kde budou moci zůstat. Co podle vás ve skutečnosti znamená takové to, slyšíme to teď velmi často, větší kontrola hranic, Německo, ostatní země. No, znamená to, že už Evropa částečně pochopila, že migranti k nám mohou přijít, ale jenom za určitých okolností? No, Evropa to jako evidentně nepochopila, protože kdyby to pochopila, no tak těm migrantům zabrání, aby sem přišli. To jsou velmi jednoduchá opatření samozřejmě, ale to se zatím neděje. Takže děje se to, že se přijímají opatření na národních úrovních a já předpokládám, že taková opatření by měla přimět ty země, které jsou vstupní, například Itálie, aby prostě přijali opatření, aby ti migranti nechodili. To je jednoduché. No, vy říkáte, Evropa by měla přijmout jednoduchá opatření. Co to je jednoduché opatření? Tak. Ale víte, pane redaktore, to je tak. My říkáme, že nemůžeme zabránit migrantům přechodu zelené hranice z jihu, ale z východu to umíme úplně bezvadně. Jako tam přece Poláci jasně ukazují, že to není žádný problém. Čili když jde ten samý Iráčan z Běloruska do Polska, tak je to jen špatný migrant, tak my ho nepustíme. A když jde přes Turecko nebo přes Řecko ten samý člověk, tak je to ten fajn migrant a my ho jakoby pustíme jak na dálnici nebo jak na Matějské pouti. No, to je přece absurdní, čili ty samé opatření, co jsou na polské hranici, musí být na všech zelených hranicích. A chránit námořní hranici, to je úplně elementární, to ukázal Matteo Salvini. A protože se to nechce, no tak ho snaží se ještě stále, tuším, kriminalizovat, vyhodili ho z vlády, ale jako ministr vnitra prostě zabraníte těm lodím, aby tam ty migranty vyhazovali na pobřeží a ta turistika, to převážení, to taxikaření, které tam dělají nevládní organizace, prostě skončí a je po migrační krizi. Ta opatření nejsou složitá, ale nechce se je přijímat zatím. A čím si to vysvětlujete? Nad tím je mnohdy zůstává rozum stát, ale vysvětluju si to tím, že ty nevládní organizace typu paní Raketeové a podobně mají v tom europarlamentu a v těch vládách příliš velkou moc. Prostě oni jsou ti, kteří, jako my máme takový newspeak, my říkáme neziskové organizace, oni jsou to pašeráci lidí, jo, oni přijedou
Oni přijedou k libýským břehům, tam už na ně čekají ti lidi na člunech, ve kterých se samozřejmě nedostanou přes Středozemní moře, to je evidentní. No oni je převezou tam zpět. Někdo to platí? Tak se ptejme, kdo to platí. Ti lidi na těch lodičkách nevím, možná, ale někdo platí ty neziskové organizace, někdo na to má obrovský zájem, někdo na tom dělá biznis. My na to koukáme a říkáme, že tomu nelze zabránit. Jak ta loď přijede do Itálie, tak začnu zkoumat, proč ty migranty přivezla, začnu zkoumat, jestli to náhodou nejsou pašeráci lidi, na měsíc ji tam nechám a je po migrační krizi. Těch lodí je nějaké konečné množství. Problém je v tom, že oni to dneska obrátí 4x těm libýským břehům a proto ty migranty vozí. Jestli ho nechám vyplout jednou za měsíc, tak je po migrační krizi za týden. A ten Salvini to ukázal všem. A proto ho vyhodili, není ve vládě, je kriminalizovaný. Čili opatření jsou jednoduchá, migrační krizi na evropské úrovni by bylo jednoduché zabránit, ale nechce se to. No tak to mně nedochází, pane Pecino. Nechce se to, co to je za pojem? Komu to slouží? Kdo by toto chtěl? No ten, kdo platí ty nevládní organizace, tak to je třeba asi zjistit. Kdo platí paní Raketeovou a jako ty náklady na převážení těch migrantů musí být obrovské. No tak někdo to platí, tak sledujte, vy jste investigativní novinář, tak sledujte stopu peněz a zjistíte, v čí prospěch to je. No v prospěch původního obyvatelstva Evropy určitě ne. Co může činit malá země Česká republika uprostřed Evropy, notabene, jaksi zabetonovaná v té partě, které se říká Evropská unie? No může činit to, že bude chránit svoje hranice. A jestli budeme chránit svoje hranice a ti migranti se přes nás dál nedostanou, to samé bude muset učinit Slovensko, Maďarsko. No až ti migranti zůstanou v té Itálii a bude jich tam tolik, že si to ta vláda také rozmyslí a pochopí, že prostě není možné tady těm pašarákům vycházet vstříc. To je jako podle mě jediná cesta, jak tomu zabránit jako z naší úrovně, prostě chránit si tu svoji zemi. Ještě k té základní, k té elementární bezpečnosti. My slyšíme, pane Pecino, různě v médiích, že v některých evropských velkých městech existují takzvané no-go zóny. Donedávna se o tom téměř nesmělo mluvit, teď už to často prosákne i do českých médií a lidé, kteří mají osobní zkušenost, například můj známý řidič kamionu, říkal, že to je holá katastrofa. Hrozí něco takového i v České republice v okamžiku, kdy přijmeme pouhých 20 000 migrantů? Jestli se to začne aplikovat a budeme přijímat ročně 20 000 migrantů a budou tady zůstávat ti lidé, no tak 20 000 lidí na jednom místě, kde se zhromáždí, tak je poměrně dost. Pokud to obyvatelům Prahy nebo Brna nebude vadit, no tak jako uvidíme, ale já si myslím, že třeba 20 000 těchto migrantů pro Prahu v jednom roce bude katastrofa a takovéto vyloučené lokality samozřejmě můžou vzniknout. Máme vyloučené lokality dneska s romským obyvatelstvem, tam jich taky nejsou jako statisíce. Že? Prostě v okamžiku, kdy takovéto věci začnou vznikat, tak to bude jako obrovský průšvih, tak jak je to ve Francii, nebo možná dneska už i v Německu a samozřejmě ve Švédsku. Tam je to katastrofa. Věříte na takzvané řešení toho problému na místě? Například tam, kde v těch původních zemích, odkud k nám přicházejí ti migranti? Že by tam nějaká organizace to řešila, tam dělala tu osvětu, nejezděte tam, už sociální dávky nedostanete. To já často slyším. A v okamžiku, když se přestanou převážet migranti přes moře, tak oni se to dozví i v těch původních zemích. To si nemyslete, že oni tam žijou na stromech. Oni samozřejmě ví, jaká je situace. A na to pobřeží chodí proto, že ví, že se dostanou do té Evropy, že tam nějaká raketová převeze. Proto tam jsou. A jako jít do Nigérie a začít jim tam vykládat, že nemají chodit do Evropy, no to je podle mě bláznivá myšlenka. A myslím si, že těch lidí z té centrální Afriky jako sem chodí nejvíc. Do jaké míry může z naší zatím bezpečnou zemí, jak jsme se shodli, zacvičit onen konflikt na Ukrajině a řekněme spousta lidí, kteří bez kontroly a bez jakéhokoliv omezení, řekněme třeba, nebo nějakého záznamu někde v nějakém registru, přichází z Ukrajiny?
Tak Ukrajinci mi asi vadí ze všeho nejmíň. To jsou lidi jako s podobnou kulturou, jako máme my. Pochopitelně, jako sem chodí ti bohatší, to si nenalhávejme, sem že chodí ti bohatší? No tak jasně, tak jako by ti mají ty, ti tady jezdí v těch Mercedesech, ti se dostanou přes hranice, protože dostat se z Ukrajiny přes hranice do Polska nebo k nám asi není úplně levná záležitost. Jestli jste někdy jako cestoval z Ukrajiny, tak byste to věděl. Tam prostě... To jsem necestoval a teď vám nerozumím. No tak, jako je to daleko, takže hodně ne, ne, ale jdete přes tu hranici, přes ty ukrajinské celníky. Takže sem samozřejmě vyjedou ti bohatší, tak to zkuste, uvidíte, jestli je to zdarma. Ale každopádně sem přijdou ti bohatší, protože jenom ti se dokážou vyplatit z té svojí branné povinnosti, tak chlapi se sem nedostanou. A já říkám otevřeně, já nemám vůbec nic proti tomu, když sem chodí staří lidi, ženy s dětma, mělo by se jim pomoct, a oni se taky zařazujou a Ukrajinců tady pracují mraky a já s tím jako žádný problém nemám. Samozřejmě problém by byl, kdyby se tady začali vracet chlapi nebo přicházet chlapi z války, kteří mají nějakou válečnou zkušenost a nebo nějací mafiáni, oligarchové, ale to já nevidím jako nějaké velké nebezpečí. Do těch migrantů z těch jako afrických, asijských zemí se bojím daleko víc. No, pane Pecino, vy, co by expert SPD na bezpečnost a bývalý ministr vnitra, ale také občan, který předpokládám platí daně, tak řekněte mi, jak pohlížíte z hlediska té bezpečnosti na osobu aktuálního ministra vnitra, pana Rakušana, který, jak to vypadá, je zmítán jakousi kauzou Dozimetr, má tam jakési blízké spolupracovníky, vyšlo najevo, že měl k dispozici též jakýsi mafiánský telefon, šifrovaný nebo bůh ví jaký. Je to bezpečnostní riziko do jisté míry? Tak to asi musí vyhodnotit příslušné orgány. To, že měl ten telefon, je samozřejmě zvláštní. Nedokážu si představit, že by se někdy v minulosti provalilo to, že si nějaký ministr jméno vnitra telefonoval v nějaké uzavřené skupině lidí s lidmi, jako je pan Redl nebo pan Hlubuček a zůstal na té pozici. To si nedovedu představit a upozorňuji na to, že před půl rokem si to nedokázali představit ani tito pánové, takže když to samé se stalo panu Gazdíkovi, tak ho obětovali okamžitě. A přišel všechny funkce, odešel z pozice ministra a teď, když se to ukázalo, že to samé dělal pan ministr vnitra, tak se všichni tváří, že to jakoby není žádný delikt, tak já mám prostou otázku, proč teda vyhazovali Gazdíka, tak ať ho vezmou zpátky, jestli to není žádný problém. A jestli se pan ministr hájí tím, že není problém i telefon, ale problém je v tom, komu volám, no tak upozorňuji na to, že tento telefon v této uzavřené skupině asi máte proto, aby se nikdo nedozvěděl, komu jste volal. Jo? To asi je ten důvod, proč ho měl. Takže já nedokážu si vysvětlit, proč potom média nejdou a nedokážu si vysvětlit, jak to může ustát pan ministr vnitra, když to neustál pan ministr školství v této samé vládě. To je podle mě jako úplně bizarní situace a myslím si, že dlouhodobě se to bude muset nějakým způsobem vyřešit. Jestli je to bezpečnostní riziko, nevím. Předpokládám, že s těma lidma už nekomunikuje, ale každopádně, kam kdyby se toto stalo kdykoliv v minulosti, tak ten člověk musí odejít tak, jako musel odejít pan Gazdík. Víte, my slyšíme různě v médiích, že ten pan Redl, což má být hlava té skupiny organizované, tak je člověk úzce napojený na pana Krejčíře, to je jakýsi člověk, který je uvězněn toho času v Jihoafrické republice za velmi závažné trestné činy a vznikaly o něm knihy a filmy. My tady přece máme v naší zemi nějakou bezpečnostní informační službu. Jo, ještě pořád to funguje? Já předpokládám, že ano. A no, tak to jak je možné, že tyto věci, pane Pecino, ta Biska neví? Já myslím, že to asi ví, no, asi jim to nevadí. Asi oni se teď zabývají tím, že chytají ty agenty GRU a píšou možná ten nový dějepis, jak jsem se kdysi dočetl, tak možná na to nemají čas, no ale
jako asi by to řešit měli. No. Uh-huh. Jednotlivé kroky, které určitě pozorujete, které dělá ministr vnitra, protože vy jste to zažil, tu pozici, jak byste ho ohodnotil, co by ministra vnitra? Ne, já to moc nepozoruju. Jo. Těch viditelných kroků moc není. Tam je, v zásadě se soustředí na to, že odráží nějaké útoky a já nevím, že by byla nějaká reforma policie nebo nějaký útvaru. Ten billboard s Putinem. Jo, no tak to nepovažuji úplně jakoby za krok, který bych měl hodnotit jako bývalý ministr vnitra. To si myslím, že to ať si udělají obrázek lidí, to je samozřejmě... No máte pro to pochopení? Nemám pro to pochopení, to je dětinské, hloupé, nedůstojné je to. Je to nedůstojné. Bylo to riziko taky? A to si nemyslím, že to bylo riziko, spíš to bylo jako trapného. Ale jako OK, ale co se děje u policie, nevím. To co vím samozřejmě, že máme zase nedostatek policistů, že každý rok pan minister zvyšuje počet tabulkových míst, ale policisty se nedaří nabírat, takže nevím, kde je ten důvod, jestli máme tak nízkou nezaměstnanost, jestli lidi o to nemají zájem, protože si myslím, že platy v těch posledních letech policistům rostly poměrně slušně. Takže to je jediné to, co já ve skutečnosti jakoby můžu vidět jako občan, ale co se děje třeba při vyšetřování velkých kauz nebo to, tak do toho dneska nikdo nevidí a to je asi dobře. No. Do toho by neměl vidět ani ten ministr, ne? Do toho by neměl vidět ani ten ministr. Nejvýš postavený funkcionář, který se může dívat do živých případů, tak je náměstek policejního prezidenta pro službu kriminální policie a vyšetřování. Ani policejní prezident už by to neměl vědět. A ministr už vůbec ne, ale já nevím, jestli to ví nebo neví. To je jako těžko říct. Ne? Vy jste řekl, že většina výmyslů z Bruselu jsou pro vás červeným hadrem, jako červený hadr pro býka. Co se ale týče té bezpečnosti, protože o té se dnes bavíme, tak to je pro nás výhoda, ne? Že jsme v součásti Evropské unie. No tak já nevím, jestli je to výhoda, když nám tady budou nutit 20 000 migrantů ročně. A nebo že za ně budeme platit nějaké horentní sumy po půl milionu za člověka za rok. To nevím, jestli to je výhoda, jestli to cítíte jako výhodu, že nám tady budou posílat čerstvou krev z Afriky, já nevím. No, já se ptám spíš tady víte, důležité no, v tomto pořadu, jak to cítíte vy? Já to cítím jako špatně. To, co se děje dneska v Evropě, celkově cítím jako špatně. Výmysly, které tedy bohužel, protože já jsem jakoby mentálně levičák, tak jako výmysly, se kterými tam přicházejí strany, které se deklarují jako levicové, jsou pro mě šílené, od šílené genderové politiky přes vítání migrantů až po Green Deal. To jsou podle mě uchylnosti jedna vedle druhé, které tu Evropu postupně ničí. Mm-hmm. No ale nemůže to být tak, že ty věci, které vy říkáte, vidíte jako uchylnosti, třeba ty genderové věci a tak, není nám to předhazováno proto, abychom se právě o tom tady bavili a někdo v tichosti například té Evropské unie dělá daleko, daleko rozsáhlejší věci? To asi ano, to asi ano, ale víte, dokud je nám to předhazováno a nic se neděje, kdyby nám někdo předhazoval, jako že se planeta otepluje, že se za chvilku uvaříme, jako to dělá Greta, a nic se nedělo, tak jako dobrý, kdyby nám tady někdo předhazoval, jako, že máme být hrozně fajn jakoby k tomu genderu, k těm nesmyslům, tak říkám taky dobrý. Ale v okamžiku, kdy zjistíte, že za posledních 10 let se 1500 lidí nechalo přeoperovat a mnozí jsou z toho samozřejmě nešťastní a mnozí spáchají se sebevraždu a je to prostě jako lidská katastrofa. A v okamžiku, kdy ten Green Deal začíná jako efektivně likvidovat ten evropský průmysl, no tak to už žádná legrace není. Čili kdyby nám to jenom předhazovali, ať se tady pereme jakoby o hračku a oni si dělali něco jiného, tak bych to chápal, ale to nás ohrožuje a já se obávám, že nás to ohrožuje existenčně. Mm-hmm. Vy říkáte, likvidovali průmysl, což už myslím, že má naprosto hmatatelné důkazy, vy třeba prodej aut a já nevím, co všechno. Kam až to zajde podle vás? No, já doufám, že ta situace se změní a že se změní skokem a že to bude jak v 89., že si naraz řekneme, Ježíš Maria, všechno, co jsme dělali,
jako jsme nedělali dobře, nebo ne samozřejmě všechno, bo to se stalo po 89. a skvělé školství, které jsme měli, tak jsme si úplně zdevastovali, protože jsme řekli, musíme to dělat jinak než komunisti, ale že samozřejmě dobré prvky z toho systému zůstanou zachovány, ale že se to prostě převrátí, že zase budeme mít zpátky svobodu slova, že v médiích hlavního proudu zase budou slyšet všechny názory, tak jak to bylo v 90. letech. Já jsem to zažil a nevím, proč teď musím zažívat tady tu hrůzu, proč se cenzuře, která je z ústavy zakázána, naraz začalo říkat boj s dezinformacemi a ten je povolen, ten je žádoucí. To jsou podle mě věci, které prostě do demokracie nepatří. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Naším hostem byl Martin Pecina.